ale tam mám pod tím maso. To nevadí. Fuj maso. Víš, jak to pálí? Pálí. Ne, ale běž do piči. Máš hezký oko. To se bude na netu výjímat. Jsem si ploснul na telefonu. Koho? Okay. Já nevíš? Dej běž do prdele. Musím takhle natáčet. Pak na Facebook, víš co? Nenatáčej to. No my jdeme z Kalby, kolik je 10 hodin ráno. 11. Na divadle, koukejte ten reklamní billboard tam. Ano, šunkují sendvič, já mám bagetu, víš jak? Už žeru, protože mám hlad. Máš lístek nebo nemáš? Mám. Takže nejdeš na černo jako vždycky. Já jsem nečerná, když jsem ožrala. A dneska nejsem ožrala, tak nejsem ožrala. A kdo tady za mnou běhal? Dej mi vole, nenatáčej to ty vole. Mačku, už se bráka pojedeme. Do Francie. Do Paříže. Jsem to vymyslela. Na Kubu za 100 let až na ní našetřím. Jo. Na 400 táců. Co? Na 400 táců. Říkám za 100 let až si našetřím. Jo, za 100 let. Já jsem ti rozuměla letos, až našetřím. Merry Christmas. Vy máte dost, jo, ještě nechlastám. To já mám dost. Takže nechlastám. A kdo tam pařil, ještě nechtěl jít domů? Mě se nechtělo, no. Nechtělo do té zimy. Není zima, ale... Není jo? Není. Tak už to jede. No, stáťák. Už to jede. Ty si, ty vole, No. Nejede. Ty jo. Bez stáťák, natočím ti ho. Už tam bude. Potřebuju čůrat. A já Mě chcete potřebuju čůrat. Tati, mě chcete čůvat. Si dojdi tam do Ale non-stopu, něco já jsem si tam byl pro kolo. Na záchod. Ne, máš tady kolo, vole. Ty vole, Tam je nějaký nový zadek. se divíš, když jsi měl za kalhotkama sníh. Už tam bude. Hanka poctivá cvaká lístek. Maky taky. Co bude na netu výjímat? 10:46. Ty vole, už? Jsme 10:46, ten telefon to nepřečte. Ne, tady už svíme. Ty jsi končila. A přesnej sajdělej. Dobře, tebou nahoře. Ještě než se dole otevře. Je. Tebou nahoře. Hraničář. Daj mi lampičku z kapsy. Doma, neboj se. Ještě to bebíčko. To je od bouchačky. No, mega bouchla v ruce. To je moje sestra. Do piči, to se nějak zahnulo. Spadnul ze sedačky. Padni. Padni. Nejde, vole. Já si tam píšem. Dejme. Pojď ven. Pojď ven.
Já budu vystupovat, ne? Merry Christmas. Je Hanka a za ní ty lidi, ne? Pozadí. Jak dlouho pojedeme ještě pozadu? Nevím. Dlouho. No, Až na Mírovou. si budu blinkat. Jo. Budeš zvracet? Jo. Na ty oči, hej. Mě modrý. Anko, usměj se jako princezna. Hele, tady jsem dělal praxi. Přesně tam jsem dělal praxi. Co bylo? Výdrex, železářství. Šaldova. Šaldové. No, ano. Že pojedeme pozadu. Nebudu No, na ty ještě blinkat. dlouho. Já si budu blinkat. Nepoblej mi telefon. Zastávka Benedekova. Je Hanka, ať se tam míjí ta krajina. Stačí už, ne?